Čusy ze Švejka, dneska už Švejko zase z Minecraftu, z Magicraftu, z Maki. Čusí. Maki je tam vevnitř, teda jo, vidím ji tam. Dneska lidi vlastně budeme dělat úplně něco nového, protože my se teďko, vím, že teďko u Maki nevyšel díl vůbec, protože jsme měli trošku problémy s počítačem jim, takže jsme jim schánili náhradu a teď, že vychází díl teprve až teďko u mě, bohužel. No a vlastně dneska budeme dělat úplně totálně něco jiného, protože už minule, někdy jsme tady mluvili o tom, že jsme chtěli zkusit jeden ten novou questlineu, vlastně i nový mod, to je vlastně, já si ještě vypnu ten autojump, protože to mě fakt štve. Jde vlastně o to, že tady máme Mayor Positive Available, takovouhle questlineu. A jde vlastně o to, že podle mě my si budeme dělat nějaký mini městečko, právě možná pro nějaký villagery, nebo nevím, pro nějaký trpaslíky je to možný, nevím, nebo možná pro někoho. Nikdo z nás to neví, ale zjistíme to podle mě za chvilku. Jde vlastně o tu celkovou velkou questlineu, kde musíme začít tím, že si musíme postavit nějakou, nebo udělat nějakou hůlku na stavění. Takže jo, jinak Maki, víš o nějakém místě, kam bychom to mohli dát? Někam tam? No ale jako nějaký jako místo, jako potřebujeme něco vymyslet. No vůbec nevím, ty jsi mě ani jako neřekl, Maki, připrav nějaký místo. Říkám teď. Takže to, ne. Ale jinak trošku mě jako štve Vendo. No. Ty jim tady jako neukážeš, co je tady novýho. No tak to musíš říct ty, protože já nevím, co jste všechno udělala novýho. Vždyť jsem ti to ukazovala. Já už moc nevím, říkej. Tak třeba, že už je dodělaný druhý patro. Jo, to tam taky mohl jít. To jsem tam byl už. Tady to vidíte, jo, že to je, že máme střechu konečně. Jo. A co dál? Třeba tady venku ty fontány. Jo, vidíš tohleto, no vidíš prostě jako jak dlouho jsme to nehráli, tak už si to nepamatuju, no prostě no. Jo, tady Makina udělala ty fontány z těch speciálních vod z té dimenze, jak jsme byli minule, předtím. A vlastně to, že to až tady jde krásně dolů. Jo, kolikrát jsi u toho chcípla? Ani jednou. Nebo teda, sorry, to vlastně ta láva, že ti tady prolezla dolů, viď? Jo, tahleta hnusná do té fialové vody, hlavně nikdy nelez, začne vás, jakoby, je to jak láva, dá se říct, začnete hořet a tak trochu mi tam vytvořila ten hnus, co mají v jejich zemi. Jo, já to stejně ani nevidím, protože dole. Jo, on brať nesnám vody, aha, tam to vidíte, jo. Prostě tam není voda, ale je tam ten hnusnej, kámen. Prostě, jo. OK. Jinak mi napadlo, jestli nechceme to městečko v vozovkách dělat tady. Hele, tamhle dimenze, ani ne, protože nevím, jak to bude velký a tamhle už nic není. Já taky nevím, jak to bude velký, tak mi řekni kapel. A nebo jako jestli chceš, tak to můžeme dát tamhle. No tak jo, vlastně máme takovýhle mostíček a tam zatím, tak jestli by se tam prostě jenom skopala a já mezi tím udělám tu tyčku a můžeme vlastně začít. Takže ta tyčka je úplně totálně jednoduchá, stačí vám kobl a dva styky. Jako tohle taky není nějak extra to, ale dá se tady s tím manipulovat jako schodama dolů, že jo? Jo, takhle. Jo, jinak taky zároveň ještě na začátek bychom lidi mohli říct, že pokud uslyšíte zase samozřejmě nějaký vzduch nebo nějaký větrák nebo prostě nějaký hluk v pozadí. Ano, je to větrák. Je tady tak neskutečný vedro, že to je fakt hnus. Bohužel. Hele, building tool. Paráda. Máme to, máme tyčku a můžeme to odklepnout. Zároveň signing bonus, co je teď sakra co? Nevím. Jo, to je ten možná ten loot crate, počkej, co z toho dostanu? Oh, orange sapling a Patreon pie. Dobře. Máme nějaký sapling a jsme všichni spokojení. Tak, tady jenom nějaký jídlo, nějaký věci, tady ještě naházím do tohohle, protože fakt to mi teďko nepotřebujeme. No. Celkem mě zajímalo, co je tohleto za strom. Hned mi za chviličku asi ukážeš. Třef, jo, fík, to je fíkovník. Aha. A furt sakra, co to je za plody fialový. Dobře. To je dobrý. Takže, máme teďka udělat dvě věci, nebo tři věci. Musíme si postavit samozřejmě radnici, jo, no. Town hall. Ta sec... View, click to view, recipe, ale... What the fuck? Jo, úplně vidím, já si dostavím svůj barák. Oh. A ani si neodechnu a hned budu stavit zase něco jiného. Hele, jako trošku nevím, jak ono se to kraftí. No. Vlastně lodičku můžu vykraftit takhle, supply ship chest. Ale nevím, jak mám teda udělat ten town hall, to se mi nechce ukázat neustále. Počkej, nebo je to tady někde? Town... Jasně, tady je napsáno, že use supply ship or supply camp to obtain. Takže my tohoto vykraftit nemůžeme, my to musíme získat právě pomocí toho supply shipu. Tady Naval Village, anebo pomocí tohodle. Já bych to viděl možná na to, že dáme... tenhle ten... Land Village, nebo jak se to jmenuje. Jaj. Ale na tohoto potřebujeme nějaký shelter boxy. Aha. Takže... to dělat nebudem. Když počkej, except... a nebude jakoukoliv čestku, prej. Prej, jak úplně se radovala, ne? Že prej, jo, konec videa. Jo, nebo něco jiného. To spíš asi to video. Potřebujeme 5 čestek, takže ty si uděláme. Přesně 5 jich mám, takže paráda. Tak... a uděláme to, takže... takhle, tak, supply camp chest. Už se těším, až do toho budeme sbírat ty suroviny. Na co? Na to stavění. A ono to není zase tak těžký. Jo, tak si počkej. Hele, kam to mám položit tohoto nejdřív? Si myslím, co to je, tak až to skopu, ne? Ráda bych doprostřed, ale až to skopu. Maki, ono to není malý. No já vím, že to není malý. Teďko jsem to tady kliknul jen tak a ono to je obří jak hovado. Ano, ono se to dá i zvětšovat. A zmenšovat taky? No, tak jako chceš úroveň, že jo? Jestli si myslím to, co jako je ta vesnice, tak... jo, to je jenom na úroveň, já myslím, že jo, je to evidentně ono. Je to obří jak hovado. Takže... jo, je to ono, no tak to si užiješ. Tak kam to dáme? No, seš hluchej nebo blbej. Takže jsem teda, jo? No, až to bude uprostřed. Dobře. Jako lidi jsem na tohoto fakt zvědavej, ale zase je dobrý, že si můžete prostě to jako to tady otočit a takhle dát si to jak chcete, no. Jo, ale z čeho, jak to budeš stavět, nebo až si to bude chtít stavět, tak potřebuješ všechny suroviny, co to bude potřebovat, tak potřebuješ získat. Jako fakt? Jako fakt. Oh, no počkej, jak to polož ty, já nevím, jak to má být. Tak jako... já nevím, jestli si to otočit nebo ne, víš co. Počkej, jenom kliknu a ukáže se mi to. Jo. Jo. A já úplný hovno vidím, že jo. No právě, o to jde jako. A když tak možná tou hůlkou to možná můžeme otáčet potom. Počkej, já si stopnu takhle. To úplně... počkej, já už vím, jak to... polož to tam nějak hezky. Chvilku. Jasný, F5 jsem si to oddalila. OK. A vchod je tamhle. Nebo nevím, kde je vchod. Já právě taky nevím, kde je vchod. Tady je čestka, jako kdyby tam jako šel vchod, protože tam jako chybí tam plot. Kontrola. Aha. Tady je všude plot, tady je všude taky plot, jo, takže asi takhle. Tak to nech tak, no. Dobře. Jo, potřebuje to 16×17 bloků minimálně. Jo, takže tady taky ne. Počkej, tak otočím. To jsem nedočetla. Takhle. Možná. Stále ne. Ale tak dáš mi chvilku a já skopu tady tohleto dole a pak někdy do budoucna skopu tenhle ten kopec. Dobře. Tady pokácím jenom stromy, takže mi dej chvilku. OK, tak lidi, jdeme to schválně vyzkoušet, jestli by to teda mohlo fungovat tady dole. My jsme to teďko tady, Maki na to teďko tady nějak připravila. Jo! Ale, je to tady. Ty volgo. Dobře. Jako, já už jsem na to přišel, jak se to dá v uvozovkách jakoby udělat, aby si věděla, kolik jako místa to tam potřebuješ. Dáš pravý tlačítko a dáš escape a ona si ti to tady takhle ponechá. A ty vidíš, kde přesně potřebuješ to místo. OK, a ty už to postavil. Jo, když to vidíš, ne? Zrákan. Nemohl se to trošku posunout sem doprava? Ne. Právě, že to je zase takhle jako doleva. O, a máme town hall. Máme ho tady, takže kam ho dáme? Nevím, já jsem si spawnula omylem červa. Co? No, já mám totiž tyhle vajíčka. Jo, takhle. Tak jsem si dala červa. Červ. Čet, já si musím otevřít chest. You have placed červ. Town hall anyway. Dík jsem ještě neplacenul town hall, co to je za blbost? Já mám dirtu, to je taky hrozný, kam to mám dávat? A tady se neví. Hele, tady máme town hall, tohoto je town hall. Jo. V uvozovkách radnice prej lidi, jo. A můžeme mít tady dokonce nějakou kolonii, koukám. Jo. A jako jak to funguje, já to neznám. No, máš radnici, můžeš si vlastně pak dostavovat jiný budovy, jako je třeba, já nevím, důl, nebo týpek, co ti pěstuje krávy, co ti, nevím, seká stromy a takhle a vlastně má nějaký cyklus života a vlastně když ti umře, tak se ti jako vytvoří nový týpek a jde na jeho místo. Aha, tak já vlastně třeba to neznám vůbec, no. Čím starší to je, jako by to město, tak tím jsou chytřejší, bych řekla. Aha, zajímavý. No tak jo, tak v tom případě můžeme rovnou dělat něco dalšího, ne? No pokud můžeš, tak proč ne? Získal jsem diamant z toho questu. Paráda. No. A co tam je dál? Landlock Village, jasně. A mám tady dát Builder's Hut. Postavit. Ale ta žába je tak hustá. Ale mě mi Vašek říkal, že tady žáby nejsou. Jsou tady žáby. Hele, už tady ho máš. Dobře. Toho týpu. Fakt? Ukaž? A jo, Bryson G. Covern. Dobře. Dobře, takže tady ten přišel a máme teda postavit prej Builder's Hut, aby se teda, aby on tam teda jako mohl jít, prej mi to tady jako píše. Takže já dám lomeno home. A Builder's Hut je celkem jednoduchý, stačí tam tady ta building tool, tak ta tyčka. No. A dveře potřebujeme a zase samý potom, no asi budeme jako jakýkoliv dveře a pak potřebujeme nějaký plenky, takže to bude v pohodě. Tak, takhle, že to bylo, myslím, že pokud se nemýlim, radši se spíš ještě podívám, jakže se to přesně kraftí. Ukaž se, jo, v obráci. Mělo to být dole takhle, ok. Tohleto a tohleto, aha, já budu asi potřebovat úplně normální plenky, nebo možná i normální dveře. Tak, nevadí, tak si vezmeme teda normální dveře. Takhle, takhle a šup. Dobrý, Builder's Hut mám hotovej. Aha. Building kvantku, tu si takhle vezmem, já si dám typ k Maki. Hele, my tady máme koníky, to jsem ani nevěděla. Jo, máme. Což je super. Hele, kam teda ten Builder's Hut? No, kam se ti to vejde? No právě, no. Takže já jdu zase těžit. Dneska je prostě venda. Jo, tak kam si to postavím a já musím zase těžit. Ano, přesně tak. Počkej, i když ne, tohoto je v pohodě. Tohoto je v pohodě, Maki. No. Tohoto je mrňavý, tak to dáme třeba sem. To je no, i tak budeme potřebovat dřevo. Koukej, Builder's Hut. Kladle mrňavá. Dobrá. Dobrý, Builder's Hut je tam zatím teda nikdo, takže dáme Manage Workers. A dáme hire. Ojočky, oni mají různý skilly, jakoby, jak jsou silní a podobně, to je zajímavý. A už se teda koukám, že někdo přihlásil sám. Ten Bryson G. Maki, no. Ta ženská, ta Izabela, čum na ní. Ty kozy. Jen hustý. Tohle je fakt lidi divný. Ale co to oni vytvořili? Nevím. Silikon kokonat, čum. A jo. A uděláme si farmu na červy. Já si srandu, ne? Proč? Fuj. Tak já si ji udělám. Dobře. Ok, takže to jsme splnili, máme Builder's Hutku. Zase tady můžeme krásně odkliknout, získal jsem emerald. Trošku nevím jako... si sežeru, a to tady mám, tak super. A další questy, co tady máme udělat, buď Delivery Mana, anebo Lumberjack's Hut, takže budou teda kácet dřevo. To by se celkem hodilo. Právě, co by se hodilo, takže potřebujeme úplně zase to samý, krom, teda potřebujeme s tou novou exku tam teda dát, dobře, tu podle mě někde nahoře určitě na 100% máme, takže dáme home, hele, zase něco tady vyhodili, ten silkworm. Maki. No. No posloucháš zase mě? Já, že tam se něco vyhodili, jsem slyšela. No, ten silkworm, tak já si to hned vezmu. Jo, tady přijdu sekerku. Tady jenom vezmu ty stromy, ať mi tady nevyrostou. Jsem ti tady čornul tu tvoji sekerku. Dobře. Ne, já vážně potřebuju to. Vážně potřebuju úplně novou. No, tak nevadí. Toto je fakt jako super, no, jako co si budem. Takže, já si jdu dělat novou, no. Jako nic jiného. Aspoň něco budeš dělat. Hele. A co jako nedělám? Bys taky mohl těžit. A tak já dělám jiný věci, ježišmarja. Jo, ježišmarja, to nemyslím špatně. No ale většinou to tak vypadá. No, jenom vypadá. No, super. Tak, tohle, do toho nesem, to potřebuju sem, potřebuju ještě nějaký ten... Kobl. Kde máš kobl tady vůbec toho schovaný? Já asi nikde. Jo, tady. Já ho moc nepoužívám. Tak. Tohle to uděláme, uděláme sekeru. Máme sekeru a... Takhle, jo, že já jsem si asi dal toto dřevo sem, ne! Opovaž se, nebudeš to tady spavnovat, ne! Už se mi to tady chtělo spavnout. V baráku, ty krásnou, to by dopadlo lidi. No to asi jo. Tak, a ještě tu sekerku, a mám teda Lumberjack Hut, paráda. Super. Jenom teda nevím, jo, počkej, tohle věci dám sem, ať se mi to nepřekáží, zase dáme tip Maki, dobrý den. A kam dáme Lumberjack Hut? Kam chceš. A já doufám, že se to spavne s tím stejným stem jako tady tohleto teda, jo? Place anyway, dobrý. Můžeme dát dvě dokonce. Možná se mi udělali dvě, nebo já nevím, to je jedno. Nicméně, máme to tady, Lumberjack Hut už můžu asi tady jaký odkliknout, dobře. Delivery Mana si můžeme udělat, to potřebujeme na to ještě iron botičky. Fuu, a získám z toho právě dvě, no. A nebo Citizen Hut. A to dělá co? Hele, nevím, ale myslím si, že spíš asi přijde třeba možná víc lidí. Jo, dobře. V tom Lumberjack Hutovi a možná teda tady asi někoho, please construct a hut to hire a worker? Co? Jak jakože construct a hut? Díky, já ho mám? Co to je za kravinu? Tak já si budu muset udělat ten asi mine hut, nebo jak se to tam jmenovalo teda. Ne, ten Citizen Hut asi je podle mě na 100%, aby jsme teda mohli najímat do té práce. Dobrý, tak jo, tak ještě uděláme tohleto. Takže zase. Ty vole, já se lekla. Mrňák jeden. Čeho se slekla? Malýho pidi zombíka. Že do mě úplně jakože naběh. Tak si dáme takhle hezký timeset. Dobře, já potřebuju torčku a pak zase samozřejmě dřevo, takže... Asi z jakýhokoliv dřeva předpokládám, zase si to budu moc udělat. Tak. Tohleto. Torčku a tohleto. Dobrý, Citizen Hut mám hotovej. Aha. Takže zase se portnu na tebe. A zkusím to tady teda placenout. Mělo by to podle mě tohoto teda spavnout asi další ty lidi předpokládám. Sem ne. Dáme to sem. Citizen Hut. Doufám, že to bude fungovat. Manage? Ne. Tak já nevím teda reálně, jako co teda mám udělat pro to, aby to teda fungovalo. Ten Lumberjack. Víš? Nepotřebuješ náhodou postavit na to barák? Tak tady jako není nic napsaný, co máš udělat. Nebo snad to jako je? Nevím. Já jako nevidím, že by tam bylo jako něco napsaného, že bychom měli něco k tomu stavět. Já už jsem asi jako trošku pochopil teda jako jak se to teda má udělat, jakoby... No tam, kde to ty vlastně postojíš, tam staví nějaký ten baráček. Jo, ano já jsem tam dal set request, prostě jakože na to, aby tam začal stavět nějaký barák. A on to najednou začal stavět, a já pe, co? No, to jsem myslela právě, že mají dělat. Ale dobrý, on už je v pohodě, on to sice teda sebral, nebo jsi sebrala to ty? Ne. Jako myslíš, co myslíš? No to co jsi zničila. Mám stoleček. To ne. Mám tyhle dvě. Proč máme dvě? No to je v pohodě, co dál? A to je všechno, co mám. Aha, takže to se fakt zčodnul von. zmetek jeden, takže si to asi lidi budeme muset givnout. Takže teda ten town hall, ten budeme muset taky teda potom dát nějaký jiný místo. Ale potřebujeme teda ten building, tejto tu, jak se to jmenuje, bože můj. Builder's Hut, to potřebujeme postavit, abychom mohli teda začít stavět nějaký ty další věci. Takže vidím to spíš na to, že to teda fakt někam položíme. Necháme je to teda postavit a uvidíme se lidi asi až příště. A uvidíte, jak to máme postavený. Protože dneska už to je fakt dlouhý. Tady byla na stromě čestka. Bože. Tak jo, uvidíme se lidi příště a uvidíte, jak to bude krásně postavený, jestli to už snad konečně bude fungovat. Tak zatím čus. Čus.